Ahoj děti, probíráme stranu nadepsanou bě, pě, vě, čtyři. A nyní se pouštíme do třetího cvičení. Tento typ cvičení zvládáte samostatně. Prosím, přerušte video, vypracujte, vraťte se a porovnáme řešení. Držím vám palce, dejte se do práce. Bez přečtení zadání by to asi nešlo. Jo. Tak co pak tady je napsáno? Nakresli fotbalistu. Nakreslit fotbalistu. Hm. Jak jednoduše nakreslit postavu. Já už vím. To jsou ty mý dráťáci. Hlava fotbalistu. Takže kluka. Trup. Nohy. Tak, mám kluka, fotbalistu, no ale tohle ještě není fotbalista. Musím mu dát k noze, protože v fotbalu se také říká kopaná, kope se tam do míče, fotbalový míč. Tak a já jsem velice jednoduše nakreslil fotbalistu. Dívám se, ti vaši mají perfektní drezy. Možná, že podle Drezu bych i poznal, ke kterému klubu patří, ale já jsem se vypořádal s tím úkolem takhle jednoduše.